přišli jsme s Inka do školy, protože se nám líbilo, jak se tady chovají dětem, jak probíhá ta výuka. Jsou tady starší, co se učí od mladších, jsou tady mladší, co se učí od starších. Je tady někdo, kdo se učí od učitelů, jsou tady učitelé, co se učí od dětí. Když jsem byla v minulé škole, tak tam mě šikanovali, neměli mě rádi. Taková svobodnější škola. Pro mě lepší způsob učení, místo na rozvoj. Je to taková zábavná škola. Naším cílem je připravovat děti na svět budoucnosti. To znamená, že děti neučíme nazpaměť encyklopedické znalosti, ale snažíme se v nich rozvíjet kompetence a schopnosti, které budou v budoucnosti potřebovat. Vedeme k tomu, aby o věcech přemýšleli, aby si tu pravdu sami nacházeli. Ale zároveň věděli, co patří třeba do nějakého základu jejich vzdělání a co od nich jednou bude někdo třeba požadovat, nebo co od nich život bude vyžadovat. Děti učíme schopnosti spolupráce, komunikace, práce v týmu, schopnosti řešit problémy, rozumět sobě samým a rozumět světu kolem ní. Je ta škola pro mě pestřejší a cítí tady velmi dobrou komunikaci mezi učiteli, žákem a mezi dětma navzájem. Rodiče zpočátku vnímají, že ten hlavní rozdíl je, že k dětem se chováme hezky. Prostě to, že respektujeme děti, spousta rodičů vnímá, zejména když tam ty děti přijdou, jako ten hlavní rozdíl. To, co si myslím, že je ten vnitřní hlavní rozdíl, je, že my se opravdu obracíme do té budoucnosti a přemýšlíme, jak děti připravit ne na rok 2020 nebo 2025, ale přemýšlíme i o tom, co bude v roce 2030, 40, 50 a čím máme děti vybavit, aby i v téhle době byli šťastní a spokojení a aby žili smysluplné životy. Máme pár základních předmětů a jinak většinu věcí se snažíme spojit do nějakých projektů, do zajímavého stylu výuky. Děti si hodně pomáhají navzájem a hlavním cílem je, aby se učili kompetence a ne nutně tolik tvrdé znalosti. Je to pro mě škola, ve které vlastně si můžu domluvit, co bych chtěla dělat. Určitě mi přijde, že tady mám větší prostor na vlastní rozvoj tím směrem, kterým chci jít. V té staré škole mě třeba strašně šla angličtina a vůbec mě v tom nechtěli podpořit, chtěli, aby jsem se učil to stejné, jak mi spolužáci, kteří byli o hodně pozadu, ale tady mi to všechno dovolujou. Je to prostě škola, která vede děti k tomu, aby nebyly primárně jenom jakoby těmi adepty na úspěšné absolvování AZ kvízu, ale aby dokázali si sami říct, jakoby, co je zajímá, co je baví, v čem se chtějí rozvíjet a zároveň, aby dokázali pochopit a respektovat to, že jsou součástí nějaké jakoby, komunity společenské a že je potřeba v té komunitě jakoby, nastavovat pravidla, uvažovat o nich, dejme tomu i zpochybňovat a potom, když ta pravidla platí, tak je respektovat. Jednak věcí, ke které vedeme, je flexibilita, schopnost se nějak jednak adaptovat na ty nové podmínky a jednak ty nové podmínky třeba měnit podle svých představ. Vlastně to, že jako používám nějaké nespisovní koncovky, se pravopisu týká taky, ale pravopis je jakoby mnohem širší. Střední škola nabízí studentům možnost rozhodovat o tom, jak bude jejich vzdělávání vypadat. Střední škola neurčuje studentům, co mají studovat v kterém ročníku, ani je nedělí do tříd podle věku, a dávají možnost designovat si studium hodně podle svého. My máme vlastně školní vyučovací plán, kde máme rozepsané úplně všechny věci, které potřebujeme stihnout za ty 4 roky, které vlastně potřebujeme nějakým způsobem zpracovat. Já někdy žertem říkám, že naši absolventi se na středních školách adoptují dobře, ale otázka, jak se ty střední školy adoptují na ně.